Dnes se podíváme na nový telefon od 2G, který bych se nebál nazvat králem mezi odolnými telefony. 2G S60. Je to poměrně nedávno, co jsme se podívali na podobně obrněný telefon od společnosti iDead. A pokud jsem onen telefon popisoval jako tank, tak v případě 2G musím přitvrdit a použít označení těžký tank. S60 je v skutku dosti obrněný telefon, u kterého bych se nebál tvrzení, že přežije páty z okna. Bohužel jsme telefon nemohli podrobit zátěžovým testům, což celou redakci dosti mrzí. Přejetí autem či hotostinu bychom si jistě užili. Každopádně, zpět do reality. Tělo telefonu je vyrobeno z leteckého hliníku, který je velmi odolný a přitom lehký. A dále zde bylo použito tvrzeného termoplastu, který zajišťuje nejvyšší možnou odolnost na vrchní a spodní straně přístroje. Aby toho nebylo málo, je celý telefon sešroubovaný a na vrchní a spodní bradičce doplněný od gumové krytky, které kryjí 3,5 mm jack a micro USB. A samozřejmě zde nalezneme i standardní ochranu typu IP68, díky čemu se vám do telefonu nedostane voda a prach. Plus nalezneme na přední straně ochranou folii, která kryje ochranné sklo typu Corning Gorilla Glass 5. Rozměry telefonu jsou gigantické a přístroj tak měří 16,5 cm na výšku, 8 cm na šířku a má neuvěřitelných 15,5 mm tloušty, což je zhruba dvakrát tolik, než má obyčejný smartphone. Váha se následně pohybuje okolo 300 gramů, což je o 50 gramů více, než má minulý iDead. I přesto, že se dá telefon ovládat jednou rukou, tak to moc nedoporučuji, a to hlavně z toho důvodu, že telefon je opravdu velice těžký. Pokud jde o nošení v kapse, tak rovnou můžete zapomenout na těsnější kalhoty. Osobně jsem telefon nosil ve vnitřní kapse kabátu, kde nikterak nepřekážel a nebránil v pohybu. Telefon svou stavbou tedy není pro každého uživatele a řekněme, že na kancelářský provoz je poněkud zbytečný. Pokud se ale chystáte na dlouhodobé cestování či pracujete v drsném prostředí a potřebujete v skutku odolný telefon, tak s S60 určitě nepochybíte. Ještě než přikročíme k obvyklým věcem, řekl bych pár slov o stranách a zadní části. Po straně nalezneme klasicky rozmístěná tlačítka, úprava zvuku nalevo, power button napravo. Mimo to zde dále nalezneme tlačítko fotoaparátu, které je dle mého dosti zbytečné, a tlačítko s nápisem PTT, tedy tlačítko vysílačky, kterou se telefon po nainstalování příslušné aplikace může proměnit. Poslední věcí je SOS tlačítko, které se nachází na spodní levé straně. Samotné umístění tlačítka je naprosto špatné a již při pouhém držení telefonu se vám snadno stane, že ho omylem zmačknete. Po zhruba 2 dnech používání telefonu jsem byl nucený do nastavení telefonu a tlačítko deaktivovat. Na zadní straně poté nalezneme odšroubovatelný kryt, který skrývá 2 sloty pro SIM karty, či 1 SIMku a 1 SD kartu. Dále se na zadní straně nachází čtečka otisků prstů, která je bohužel dosti špatná. Nejenže je velice pomalá, ale navíc v 50% případů nerozeznáváš otisk prstu. Poslední věcí, které si zde všimneme, je plocha pro bezdrátové nabíjení. Ano, slyšíte správně, 2G do tohoto telefonu dosadilo možnost bezdrátového nabíjení. Proč? To bohužel sami netušíme. Na přední straně nalezneme 5,2 palce velký Full HD IPS display s rozlišením 1920x1080 pixelů a hustotou 424 obrazových bodů na palec. Papírově tedy nuda, ale pokud vezmeme v potaz cenu a o jaký telefon se jedná, tak je to docela milé překvapení. Barvy jsou skvělé, pozorovací úhly taky a celkový jas je naprosto v pořádku. Snad jen minimální úroveň by mohla být o trochu lepší. Co mě překvapilo, byla míra úprav, která se v menu nacházela. Od podpory technologie MiraVision až po nastavení režimů, které chrání váš zrak, jako je noční režim, venkovní režim či spací režim. Ohledně fotografií nalezeme na přední straně 8 megapixel se světelností f/2.2 a možností natáčet videa ve Full HD. Na zadní straně se poté nachází 21 megapixelový fotoaparát IMX230 od Sony se světelností f/2.0 a duálním bleskem. Kvalita obou kamerek je, řekl bych, průměrná, pokud jde o focení za dobrého světla, a podprůměrná v případě horších světelných podmínek. Pokud jde o natáčení videí, ty mi mnohdy přijdou lepší než samotné fotografie a lze natáčet pouze ve Full HD rozlišení. Aplikace fotoaparátu se také moc nepovedla, je zbytečně nepřehledná a neintuitivní. Také její nastavení není zrovna nejlepší a je prakticky o ničem. Fotoaparát je však vzhledem k ceně a typu telefonu dosti druhotnou záležitostí, přesto k příležitostným fotografiím postačí. Výdrž S60 obstarává baterie s kapacitou 5580 mAh, což je skoro dvojnásobná hodnota oproti normálním bateriím. Co však již dvojnásobné není, je samotná výdrž, která se pohybuje okolo 1 až 1,5 dne při náročnějším používání. Na druhou stranu, pokud budete pouze telefonovat a přístroj šetřit, neměl by být problém dostat se na hranici 2,5 až 3 dnů. Delší výdrži vám také může dopomoci dvojice šetřících režimů.
Nabíjení skrze kabel posléze trvá 2 hodiny. Jak je na tom bezdrátové, to bohužel nevíme, jelikož bezdrátová nabíječka není součástí balení telefonu. V AnTuTu battery testu bylo dosaženo 9500 bodů. Pokud jde o výkon, ten mě dosti překvapil. Telefon je ne až tak extra rychlý, ale je rozhodně rychlejší, než jsem očekával. Dále se nijak nezasekává či nespomaluje. Jeho výkon také stačí na hraní náročných her na střední až vyšší detaily, či nějaký ten multitasking. Ovnitř nalezneme 8-jádrový procesor Helio P25 od Mediateku, taktovaný na 2,5 GHz, grafický čip Mali T880, krásných 6 GB operační paměti. Vnitřní uložiště posléze činí 64 GB a lze rozšířit až o dalších 128 GB. V novém AnTuTu benchmarku bylo dosaženo 79 000 bodů a v 3D Marku 707 bodů. Po softwarové stránce zde nalezneme Android 7.0 Nougat plus nadstavbu od Dooji, která lehce překopává uživatelské rozhraní a vzhled ikon. Například lze dosti upravit domovskou obrazovku či pozapínat funkce, které se k ní vztahují. Mezi speciálními možnostmi nalezneme například funkci Dura Speed, jenž posiluje aplikace v popředí a omezuje ty v pozadí. Dále lze nastavit SOS tlačítko, tedy vybrat určitý kontakt a jaká zpráva mu má být v případě ohrožení doručena. V poslední řadě zde nalezneme pár dotykových gest či různé pomocné funkce, bez kterých se však obejdete. Podobně jako u iDetu i zde nalezneme aplikaci Outdoor Toolbox, která slouží jako řada digitálních pomůcek pro domácí tutily a dobrodruhy. Nalezneme zde funkce jako vodováha, lupa, úhloměr, olovnice, kompas, baterka či hlukoměr. Tyto aplikace mohou pomoci jako záloha v případě, že nemáte své pomůcky a sami o sobě fungují poměrně přesně. Mimo to je zde jako vždy přítomen krásný balíček od Google a sada systémových nástrojů. Dále jistě potěší přítomnost funkce NFC, která u již zmiňovaného iDetu chybí. Celkově si myslím, že na svoji cenu tu máme velice obrněný a překvapivě i výkonný telefon, který se zejména hodí do nepohody či na dlouhodobější výlety a cestování. Je jisté, že tento telefon není pro každého, avšak nebál bych se o to, že by si nenažil své uživatele. Již při mém testování se stal objektem nemála zvědavých pohledů a dotazů.